Takže ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a dnes budeme hrát GTA San Andreas. Takže jdeme na to. Super, já si myslím, že jako to sorry, že jsem se objevil tady takhle úplně blbě. Ale ono to nešlo. No, tak chvilku budeme mít takhle, já to zatím trošku to... Já to zatím pauznu na chvíli a čau. Takže ahoj, jsme tady. Jdeme se teda najíst. Dáme si něco dobrýho. Máme hodně peněz. A. Jop, tohle chci. Ještě super, ještě jednou. Enjoy your meal, sir. Tak jo, bye. Tak jo, takže díky. A nezde. Musím vzít Uzi. Ať to o něčem je. A neslivaj. Co, nemyslíte něco u sebe? Tam musíte mít nějaký money. Co ty? Ty máš taky nějaký money? A ty? Ty máš money? Jo, ty jsi nějaký měl, jo? Takže vy, co se jste zbyli? To je jediný žít. Krvští restaurace. Je to jasný, zmrde? No, sr, že jsem tak sprostý. Dneska jsem se potřeboval... Au, odkáč. Zlý policajt. Zlobivý policajt. Na stranu. OK, tak tohle to je pro dnešek než moje auto. Bye. A jedem. O, do prčic. Tak jo, ale už mám zase málo HP. Co to dělá to moje auto? Je nějaký zničený. To se nedá řídit. Ha, moje auto nemá gumu. Ale proto to tak hustě driftí. OK, auto se změní. Auto si na 100% změní. Pomoc! Hej, nenadávej mi a vypadni. Zdraví. Trošku rýmu. Takže mohli bychom dělat nějaký meso, myslíte? Jo, třeba. Skočíme z tohoto mostu. A 20 na doláčů. A za tohle to nic nedostanem. Nazdar! Ale zkusíme to auto úplně zničit. Oh yeah. Já už se vidí, no. Hmm.
nová stacovně. Asi ne. Ej, kam, jak na mě nemůžou, ne? Ježiš, mrde. Hadni. Já on to si myslíš. Vidíte to? Bye. Já tam nepřeliču, to nám to nepřeliču. Nahoru, kamo. Nahoru, Mirš. Jo, vypadni zimno teď. Ej, ne. O, já se smrnu bubnul. Hop. Nebojte, nic někomu nestane. Auč. To bolelo. Bye. Čau, já se s váma nebavím. Já mu ty many si nenechám ujít. Či tak to otočím. Poklu se, kolik je tam many. Ne? Kámo! Nebude jde mi ty budáš. Tak pár dolarů bych to mohl přežít. Nebo víš co, já fakt du. Oh, inside power. No. Ok, zabil mě, ale to nevadí. To vůbec nevadí. Protože jsem mu dalšího policajta. Uj. Já toho policajta chci sejmout. Čau. Hele, jo, hele. Kau. O, nechtěl by. Co srabe? A on měl Uzi, jo? Co děláš? Budeš se štvat? Budeš se štvat? Pojď. Ty vypískal. Až teďka. O, takže ty nezdráš, jo? Takže ty budeš pítat. Tak jo, musíme nahrát nějaký... Ona měla pistol.
Pozor. Tak ty si budeš dovolovat, jo? Vy si budete dovolovat, jo? Ale ti to vůbec nepřeju, aby se přežil. Kamáti, to nepřeju, ty normálně umřeš. Ty umřeš. Tak dopadl si jak tvý bráchové. Mizerný život. Tohle nezničíme někomu auto. O, gang. Nazdar týpci, nazdar týpci, nazdar týpci. Taková škoda. Je vás až líto. Tak jo, jdeme na to. O, tady je nějaké hasičské auto. Zkusíme na ně nasednout. O, hustý. My máme misi. O, hasiči můžou mít taky misi, jo? Oho. Kámo. Nemůžeš po mně střílet, jsem hasič. No, už jsem to trošku zpětla. Kámo, zrovna když jsem tady. Jasně, kámo, ještě do mě bourejte. Na všechno vždycky můžou hasič, ne? Že jo? Paní, nebo tě zvíc. On ten, kámo, tak jako je to tvoje podoba. Pomoži, kámo. Pozor! O, my jsme hasiči. Kámo, proč bouraj? Mali. Jo, já chci být hasič. Ok, to nevadí. To nevadí, že jsme někoho zavolili. To vůbec nevadí. To teďka jsem hasič, nemůže to nic dělat. Nic proti mně nemáte. Proč mě tady nechcete? No už živí se, to je moc hezky. Kámo. Ach jo, no tak nám nevyšlo, asi myslím. Že zabijeme jednoho týpka a tím bych to mohl ukončit. Takže... Teda zase někdy. Čau.